Ahoj všichni, dneska si uděláme čokoládový dortík bez mouky. Budeme k tomu potřebovat čokoládu na vaření, máslo, špetku soli, 6 vajíček, ty budeme rozdělovat na bílky a žloutky, cukr, kakaový prášek, ovoce na ozdobu, smetanu ke šlehání, vanilkovou pastu nebo esenci, anebo mandlovou, já zde mám vanilkovou pastu, práškový cukr na ozdobení a samozřejmě nějakou formu, ideálně dortovou. No a jinak přesné dávky surovin budou v popisku pod videem. Tak jdem na to. Čokoládu s máslem rozpustíme ve vodní lázni. Vajíčka si rozdělíme na bílky a žloutky. Do bílku dáme špetku soli, žloutky nejdřív vyšleháme s polovinou cukru a potom vyšleháme bílky s druhou polovinou cukru. A nyní do částečně vyšlehaných bílků budeme přidávat postupně ten cukr. Nalijeme rozpuštěnou čokoládu a promícháme. Tak a nyní tady do té směsi budeme postupně přidávat ty bílky a opět zamícháme. Tak opatrně, jako když se dělá třeba bábovka. Do připravené formy jsem si dala pečicí papír a nyní tam naliji tu připravenou směs. Smetany ke šlehání přidáme mandlovou nebo vanilkovou esenci, já tady mám vanilkovou pastu, a vyšleháme šlehačku.
Tak, dortík máme hotový a dám se do něho pustit. Dobrou chuť.